Tak čím podle vás se Ozák i po tolika letech fenomen v České republice? Na začátku tomu nikdo nevěřil. Ta, to, mělo nějakých, já nevím, 8 dílů nebo kolik. Stal se z toho naprostý fenomen, navíc ve věkové kategorii 6 až 60 nebo 6 až 70. Jo. Bylo to prostě opravdu to je vtipný. No. Já, je to blbý o tom mluvit, když to v tom člověk hraje, ale můj vlastně proti tomuhle tomu, jo, knírek, pupek, jo, ještě, že budu kulhat, protože já jsem měl tehdy po operaci nohy, tak jsem prostě kulhal. Nebo jsem, jsem, chodit, no a... Zůstalo a zůstalo to tam, teď. jo. My jsme uh, ten jeden díl točili snad tři dny, těch 20 Typa. minut, jo. S tím, že se prostě uh, dva dny se zkoušelo jenom v dekoraci, my jsme to měli v divadle. To se všechno zkoušelo přesně, prostě kde budeš, co budeš, kde to budeš říkat. Museli jsme se naučit vlastně hrát s pauzama na smích, který jsme neslyšeli, jo. Protože tam jsou přesně označené místa, kde se ty diváci asi teda budou smát.